Que tristeza! Tu vám to ide. Velký potlesk, ta tráva hrozně kou, že máte můj velký nutí puštek, protože nelidský podmínky. Odstartováno. Děvčatům se určitě ví, že běží, když už ví, že budou druhá. Perfektní žádná voda, tak proudovky pozor. Pravý prout, voda došla. Levý prout, taky voda na Šikáro, super. Já si myslím, že to byl perfektní výkon holky, pokus platný. Jak to vypadá? Vypadá to 42-03. Prosím, 03.